OK, já tě vítám u dnešního dalšího videa. Dneska jsem na Bonver Casinu, kde se podíváme na hru Fruit Cocktail. Tento automat má 10 výherních linií. Nachází se tady jak wild symbol, tak bonusový symbol, každopádně ty tady v informacích nemáme, ale ve hře vám je ukážu. A nejlepšími symboly jsou tady to lízátko, kokos, ananas, hruška, pomeranč nebo grape, citron, třešně, melouny a jablka. OK, dámy a pánové, já to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Dneska jsem se rozhodl, že po delší době zkusíme hnedka takhle za začátku točky za 20 korun, tak snad se nám to nevymstí, snad se zadaří a dnes 11 za 4 minuty, jak to většinou bývá zvykem, když takhle točíme za víc. Každopádně, hele, už jsme to dlouho neskusili, takže jsem se rozhodl, že to dneska vyzkoušíme a třeba se takhle zadaří, i když budeme točit za víc. Každopádně, dámy a pánové, jak už jsem říkal v intru, jsme teda na Bonver Casinu, kde točím vlastně úplně první video, je to taková premiéra. Jak uvidím, jak se nám tady zadaří, jsem i na automatu od providera Infinity, což je provider, kterého na žádném jiném kasínu, tady u nás na českém kasínu, onlineovém kasínu nenajdete, takže si to vyzkoušíme a třeba nám to tady něco sypne. Tohle je teda ten bonusový symbol, o kterém jsem mluvil v intru, že vám ho ukážu. Tady sbíráme tuto škálu, pokud ji naplníme úplně celou, tak získáváme teda bonus, respektive se dostáváme do bonusové hry. Nevím teda přesně, kolik těch symbolů musíme získat, aby jsme se tam dostali. Podle té škály typuju takových 10 zhruba, plus minus autobus, něco takového. Pokud ještě nemáte účet na Bonver Casinu a přemýšlíte nad jeho založením, hele, padnul nám top symbol, nekecej, 800. Krása, krása, tady to lízátko, bez tyčky, řekl bych, vypadá to tak, nám padlo, takže paráda. Jinak, abych to teda dořekl, pokud tady ještě nemáte účet na Bonver Casinu a přemýšlíte nad založením, tak tady máte bonus k registraci 500 korun, respektive dostanete 50 free spinů po 10 koruně ve hrách od T4Bet, což si myslím, že je hodně atraktivní registrační bonus, takže jako ničemu vás nenabádám, ale doporučuju. Plus to není všechno, dneska v pondělí tady je ještě můj takovej bonusový kódík, pokud si v kategorii nebo v kolonce bonusy aktivujete můj bonusový kód Kasinový Bůh 100, pak si vložíte alespoň 500 korun s tímto kódem, těch 500 korun protočíte, tak získáte 50 free spinů po 2 koruně ve hrách od T4Bet. Kámo, dneska tady padají samý backviny, nevím co se děje, každopádně si vůbec nestěžuju a parádička. Získáváme tady jak docela hodně těch bonusových symbolů, tak nám to tady i pěkně padá, což je perfektní. Absolutně si nestěžuju. Takže pecka. No a Fuxte, ty vole, jinak se to jmenuje. A aby to nebylo všechno, tak ještě dneska, dámy a pánové, 11. září, v pondělí, tady máte 10 free spinů ve hrách od Synotu. Takže pokud tady ještě nemáte účet, tak tady dneska na vás čekají dohromady 3 akce, což si myslím, že je velice v pořádku. Nicméně, hele, natáčíme zhruba 3 minutky a vypadá to, že se snad každou chvíli dostaneme do toho bonusu. Jsme tam, hele, to reálně trvalo fakt chviličku, až se normálně divím, jak rychle jsme se tam dostali. Tak paráda, hele, jdem to odstartovat a uvidíme, co to tady udělá, jestli to nebude až moc velký propadák. Máme teda, hele, klasických 10 free spinů, tenhle ten bonusový symbol teda asi nic neudělal, hele, ale dej něco, týpku. Pojď. Aha, takže zatím máme 7 free spinů a ani jedna výherní točka. Tak asi chápu, proč nám to padlo tak rychle. Ježíš, tak tohle je... Jau. Au. Aha. OK, tak ten bonusový symbol teda absolutně nebudu komentovat, to byl teda absolutní propadák, ale hele. Zas na druhou stranu padalo nám to pěkně v té základní hře, takže si asi nemůžu stěžovat, ale čekal bych teda alespoň, já nevím, 2-3 výherní točky v tom bonusu. Tohle mě teda úplně nedatchlo, ale ne každý den je posvícení, dámy a pánové, že jo. Hezky, hele. Kámo, tohle je hodně dobrý, protože máme skoro... Ne, tak ne, to se nám propojili jenom takhle 3, jo. Já, to je škoda, už jsem myslel, že máme takhle 4, že jo. Taková ta klasická výherní línie, jako je třeba u Huntera.
Kámo, to je veliká škoda, kdyby se nám to propojilo, tak máme 3, což už by bylo, tak podíváme se, že jo. Podíváme se. 1200. Rozdíl, hele, 400, kde to najdeš, že jo. Takže škoda, ale i přesto pěkná výhra a já jsem určitě spokojený. Já už jsem myslel, že tam máme opět ten top symbol. Nicméně to linie nebyla, tady jich máme teda jenom 10, takže ne 20, že jo. Jako u Huntera. Nicméně, hele, zatím to brá fakt pěkně, nemůžu si absolutně stěžovat. Líbí se mi to ten automat, je to tak jako vzhledově pěkně udělaný, vypadá to dost fresh, takže proč ne, určitě si myslím, že tady nejsem naposledy. Je tady i více her od tohoto providera Spinfinity, takže pokud nějaké hry od nich nebo od tohoto výrobce znáte a chtěli byste, abych ho natočil, tak určitě mi dejte vidět do komentáře nějaký svoje tipy, rád si to přečtu a případně to natočím. Tak přemýšlím, jaký tady máme další plán, jestli si tady nazbíráme ještě jeden bonus a potom to ukončíme. Asi bych to tak nějak viděl, pokud nás to nezačne nějak hodně sjíždět, ale zatím to drží fakt pěkně. Tam nám něco padne, další velká výhra, kámo, nevím, co se děje. Crazy. Tentokrát nám padnul ananas. Už máme jak kokosy, tak top symbol, tak ananas. Skoro všechno propojené. Tentokrát i melouny, který tady teda nejsou všelijaký, ale i ty potěší, že jo, vratka, lepší než proherní točka, o tom žádná. Takže paráda. Tak pojď, ale ještě nám chybějí takový 2-3 symboly, si myslím, a měli bychom tam být. Tak to zbytečně nezdržuji a doufám, že tenhle ten bonus teda bude minimálně 10krát tak lepší jako ten minulej. Hezky, teďka 2 točky. Kámo, co se děje? Jsme tam znova, ještě k tomu máme 40 korunovou výhru, takže dámy a pánové, tímhle bonusem to i zakončíme, tak mi držte palce, ať to něco sypne a ať to není stejná trapárna jako minula. Ok, pojď. Ale něco dej, kámo, tohle jako, to mi vážně nelíbí teda. Pojď něco, ty vole, neříkej, že chytneme 2 bonusy a z 20 free spinů budou všechno dead spiny. Ježiši. No mně se dělá špatně normálně. Co to je? What? Ježiši. No nic, hele. Nějak to tady zarovnáme a prdíme na to. Myslím si, že jsme si hru vyzkoušeli pěkně. Jako ten bonus si nemyslím, že je zas tak špatný, spíš si troufám říct, že máme jako fakt velikou smůlu. Minimálně v to doufám, nebo nedoufám, ale myslím si, že to tak je. Protože jako velice pochybuju, že ten bonus by nám dal takhle 2krát za sebou jenom dead spiny. Hele, já to ukončím na 17 stovkách, bereme krásné 200 do plusu, myslím si, že to je lepší než dráton do oka takzvaně, takže to tady ukončíme. A dámy a pánové, jestli se vám tohoto video líbilo, já budu moc rád, pokud se necháte like, případně i odběr, ať vám neuniknou další videa. Ještě jednou teda připomínám, Bonver Casino, registrační bonus 500 korun, kód kasinový bůh 100 a 10 free spinů ve hrách od Synotu. Všechno tohle platí pouze dneska 11.9. Samozřejmě kromě registračního bonusu, který budete mít k dispozici celou dobu. To bude všechno pro tohle video, budu se na vás těšit zase někdy příště, mějte se krásně a čau.